ticho, já si to chci užít. Vy taky chcete si to vaše posáďte se lokalizaci místa, kde bude provádět návrh, to znamená od tuberozita stibie zhruba 2 cm navnitř na plochu, na plato tibie a od toho místa zhruba 2 prsty nebo centimetr a půl, 2 cm nahoru. A Radek už bledne. Ta jedna tam přiskočí sama k vrtačce, to já kroutím porobem, odevdal klobouček a on se blíží. Přikládá průpukové kůži směrem ke kosti a až nevrtá, abych to až ke kosti vidí. Nebolí a nebolelo to vůbec. Míň, jak když se píchne, míň, jak když se píchne. Nebylo míň, jak když se odebírá krev. Tak, teďka to teď nic. Zatím nic. Jako teď maličko, teď jako víc. Tam teďka vracíme pořád ještě tu kostní dřeň, takže jakoby ten tlak je velice... Teď je ta spíš tlak, jo? A co se tam dává? Mezokain. Ale musíte... Teďkon ten návrt samotný nic, pak asi 5 sekund to bylo v pohodě. A teďkon spíš jenom tuhnutí jako pod kolenem a bolest v místě v pichu, ale na té 10stupňové škále já nevím 4 třeba. To jsem tam neseděl já. Takže teď... Když jsme tu byli 4,5, ty první 4 kubíky tam dáme už pomalu, protože kost reaguje na tlak. A ono samozřejmě chvilku trvá, než to anestetikum nastoupí jeho účinek.